Tady valí, výborný, máme tu úterý 8 hodin večer a vypadá to, že valíme další stream, aspoň to tak vypadá. Jep. Jo, něco mi tady bliká, jo, už to valí, pojde, takže chtěl bych vás všichni přivítat na mojím dalším streamu na Stardew Valley. Dneska budeme pokračovat samozřejmě tam, kde jsme skončili na minulým live streamu. A hlavně se dneska podíváme na ten Egg Festival, který bude velice, velice zajímavý, aspoň si to myslím teda. A budeme se tam muset koupit jahody. A už jenom z toho důvodu, že nevím, co na tom festival pořádně bude. Zdravím tě, pane Incognito, jsem rád, že jsi došel. Tak, brneme se rovnou na to, já teda skočím přímo do hry. Dělal jsem se milo, že jsem mě byl trošičku, ne že bych já byl potichu, ale hra byla celkem nalaz, takže já to trošku ještě stáhnu. Protože, jo. I když to mám. Oh, moment, já jsem to sice všechno postavil dolů. Ale nestál jsem si něco takový, jakož to jsou zvuky kroků. A tak dále, takže to už by teďka měl být v pohodě. A měl by být taky slyšet v pohodě. Ahoj Mega, zdravím tě. Tak, máme tu středu, jo, nevím, určitě. Každopádně dneska je Egg Festival. Já bych se tady hodil nějaký kalendář, tady vlastně v tom mým baráčku. Ale co teď hlavně, tak já si tady uklidím nějaké věci, které nebudu zrovna potřebovat. Sekiru je potřebovat, meč do daného teďka dneska také půjde, tohle taky ne. Tohle ještě tak si zase zpátky. A pickex to samý, takhle nechal si akorát korev, aby mu vzali brambory a rovno se tam vydáme. Já mluvil jsem o tom, neboj se, Mega, hnedka zaskočím, jen co zaliju tady ty brambory. Já myslím, že festival nemám nikam neuteče, navíc myslím, že tam psali, že začal o 9 ráno, nebo něco takového. Moment, nemám to tady někde? Nemám, tady mám akorát, že mám zabít ty slimy, chápu. Tam budou v podstatě jenom ty úkoly. To je škoda, to bych chtěl nějaký deníček. Tak, to bychom měli zality. A já se tam jdu teda podívat. Ono to nebylo napsané ani kde, ale to bude na tom náměstí asi. Takže tam si v pohodě doběhnu. Moment, asi co? Jo, vypadá to dobře, vypadá to v pohodě. Chvilku to vypadalo, že mě nechce zaběhnout teda stream, nevím, jako. Ale, já se tam ani nemůžu dostat, protože, a jo, takhle se teprve nahazuje. Dobrá, tak to asi ještě budeme muset počkat, já myslím, že ta psali, no, že to bude začínat o 9 ráno. A, je kolik, půl šestej? Ne, půl osmej. Tak to je v pohodě. Tak to nevím, co to je, teďka budu dělat, to je nějaký brouk? Co to je? A jo, to je nějaká tráva. A to chvilku vypadá nějaký brouk, nebo to je co? Tak, výborný, tak to si ještě chvilku počkáme, já bych to tady mohl teda trošičku popřemýšlet, jak bych tady udělal dál tu farmu. To bych tady mohl vlastně takhle rozšířit, jo. Případně, moje původní myšlenka byla, tady to možná teda vytrhnu, že bych to tady spojil cestama a zde bych to udělal to samý, zhruba tak nějak symetricky, aby to vypadalo. A měl bych to teda, měl bych to jakoby na další nějakou tu zeleninu. Případně i ty jahody, takže to by šlo. Tady to doděláme. Tak, výborný. Narveme to zpátky. A já jdu teda ještě vyčkávat chvilku. Ale pomalu by se nám to mělo otevřít, takže jo. 8,50, já mám u sebe 2600 goldů. Jo, výborný, takže máme tu Egg Festival, nějaký jarní bych řekl festival. To je super, a i ten bezďák se sem přišel podívat, to je luxus. A nemám to omezený časem, nebo jakože to, to je luxus. Hodně dobrý. Tak, bylo mi řečeno, abych si tady promluvil tady s tím clápkem, on je teda drze jak svině, ale co už. A
Tak moment, to jsem... On mi řekl, že na tomhle tvrdě pracovali a že nejlepší je... Co? Žlutá kukuřice. Dobrá, pojď. Tak a máme tu tady ty jahody. Čemu je ten zajíček? Ježmarja, já chci to zajíčka. Pardon, co je 2000 goldů. Z toho asi nic nebude. No tak já to asi koupím. Jo takhle. Zasadím to a veme to 8 dní, než vlastně tady ty jahody vyrostou. Jo. Kolik mám nakoupit, kolik vezmu? Čím je s tím líp, že jo? Prý se dají dobře prodat, takže asi nechám jenom nějaký minimum. No, to tak bude zhruba stačit. Máme 25 jahod. Tak 155 si nechám na něco jiného, případně. Co ty chceš? Proč bych mu chtěl dát dárek, ježmarja? Nebo on mě dá dárek? Ne, on se ani nechce mluvit, tak nic. Tak. Jo, to je zajímavý, já že tady nevidím ten hád, to ujíčko v podstatě, ale jakoby mám věci u sebe. Aha, zajímavý. Tak, já si tady zkusím pokecat se všema, co tady jsou. Už jenom z toho, že by se mě tady mohl konečně odemknout ten quest na to, abych tě potkal všechny ve městě. Takže jo, tebe znám, tady tebe možná neznám, co? Ty vypadáš tak trošku jak Mario. Ty jsi z té hospody, že jo? Výborný, výborný, proč to tady připravoval několik dnů. Ale jakože fakt dobrý, no, taková ta vesnická. No, je tady dost jídla, jako to se s tobou hádat nebudu, škoda, že to nemůžu vzít nebo tak. Jako zásoby, že jo? Jo, jo, vypadá to luxusně, no, tak jahody máme a to je důležitý, teď co se potřeba získat. Co s těma dětskama, budu s těma mluvit. Já jsem ho zastavil! Dobrá, trošku menší jásek. Je, já odejdu a oni, jo, jasně jo, to je jak mašinka, ty vole. Hodně dobrý, počkej, co ty? Jo, jasný. To je pan Levis, major tohle města. Tam máme co, do ty area to hunt to yet. A takhle, počkat, takže tady bude nějaký egg hunt. Dobrá, tak zatím ne, já, no dead. A můžu za ním, že jo, jasný. Já si to tady chci ještě projít, ale případně ještě potkat někoho, koho ještě neznám, nebo tak. Tebe znám, jasný. Jestli jsi tam malý. Tak tebe určitě neznám. George! Takový ten klasický nasránek, ne? Takový ten prďola prostě starý. OK, jak jsme na to se soušlem? Kdo nám ještě chybí? Nechám, proč uleví se vám srdíčko, ježišmarja. A je to, s čím jsem mluvil teďka. A... S Máriem jsem mluvil. A s tohle taky znám, jak to že nemám odemčený. Dobrá, tak to zatím nechám být, zatím to bude v pohodě. Ten tady nabaluje, chudá golka. A jo, to je ta blondýna.
Flower Dance. To je nějaká ještě kytičková zábava. Tak, tady ten emák. Abigail? Co pak tady s nima děláš? Abigail, ty tady nemáš co dělat. No je pravda, že Abigail asi patří do té skupiny takové, to je jakoby, řekl bych, kolem 18, no, jakože časově dospělá. Ale spolu to tak připadne, ona tady mluvila, že ještě chodí do školy, a kde si, co si. Takže, nevím, koho to sakra nabaluju, ale proč sakra ne, že jo? Jestli je dospělá, tak ale s tím problém nemám. Nevím, proč se mi teda neodemkl tady ten, jakže se, George. Georgie, proč se mi neodemkl? No dobrá, tak to necháme bej, to případně zjistím potom. A jdeme na tady ten Egg Hunt. Let's do it! Nemám tucha, co se bude teďka odehrávat. No. Moment, co? No, jako jsem ready, no, i když nevím, co budu dělat. Je zajímavý, jak jsou tady ty různý věkový kategorie, já nevím, kde je všechno soutěžící, ale jsou tady ty nejmenší, že je tady se mnou Abigail. A nakonec tady já teda nevím, kolik jako mě přímo ve hře je, ale taky nebudu asi už. Já mám hledat vajíčka. Kde je mám hledat? Já neznám tady ty americký svátky. Výborný, našel jsem jedno vajíčko. Tam je další! To je moje, ani na to nemyslí, ani na to nemyslí. Já vidím. Jak se tam mám dostat? To jde obejít ze zadu? To víš, že jo. Tam je kajer? Ne, není. Už mám dvě vajíčka, haha, kolik máte vy? A tady další. Tohle mě baví, co to je? Hledání vajíček. Co ty tady jsi, počutrem nejsou, tady jedno ti čumí přímo. Žádnému děsku nenechám žádné vajíčka. Všechno je moje. Všechno je moje. Kde na to? O, ještě dvě sekundy, sekunda. A, konec. Tak to jsem... To se zvědavej. Aha. No, tak to jsou zvědavej. Abigail! Abigail jí získala nejvíc! Okej. Jej. Měl jsem šanci tohle vůbec vyhrát, takové to bylo toho součástí, bez toho, že jo. Tak je večír, zdá se, že jsme si pěkně Eggfesta všichni užili. To je moc super. A já hlavně, co jsem získal je, že mám ty vajíčka. Ta vajíčka, jejmarja, gavelzi. Že mám ty jahody. Ty samozřejmě zasadím, já nevím, jestli to teďka budu dělat večír, a mohl bych ještě narychlo. Nebo si to necháme na zítra, protože já se nic nevidím a rád bych to měl v pohodě, tak to necháme na zítra. Pes zase chrápe. Jasně, že jo. Nějaké ty zprávy. Weather. Bude nádherně, super. Předpovědi? Já to mě stejně nezajímá, nevím proč tam vůbec se obtěžují to zapínat. Tak, jasně, že jo. Super, to byl luxus. Tak tohle byl hodně dobrý event. To se mi líbilo. Jo mega, promiň, nevšiml jsem si, bohužel. Nebo jsem ho možná vzal, ani o tom nevím.
Ta, brambory už nám vyrostly, to je super, to je moc super. Takže tu, tohle bychom měli jakožto první sklizeň za sebou. A budu zasazovat já další. Tímhle zase vydělám nějaký ty goldy, takže zase budu moct si nakopit něco dalšího. Tak. Jo. OK. A zasadíme zde teda ty jahody, které jsem si tak pracně nakoupil. Budou růst 8 dnů. Takže to bychom tak asi měli nechat. A já si teda ještě vezmu další věci, což budu potřebovat, ne, ale budu potřebovat tohle a případně tohle teda. Být poslat blbě. A dřevo si teda vezmu a já budu tam chtít vycraftit ještě další cestičky, tak jak jsem to říkal, ať už to teda nějak vypadá. Špatně, nevadí, tak. Já několik to budu potřebovat a dřeva máme dost, takže to je v pohodě. Tak, tady necháme to místo na toho strašáka. To tam hodím rovnou. Bude to takhle, ale takový špatný, takový blbý no, že já vlastně jdu do toho strašáka. Tak toho strašáka hodíme ještě tak někam do pole. Tak. Tak, něco takového jsem měl v plánu, kdy v podstatě uděláme to symetricky. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tak, výborný, došlo mi. Já to ještě trošku postavím. Tak, výborný. Udělám tady vlastně takovou. No ne ohradu, ale udělám z toho takovou, takový místa no, pro tu farmu, kde budu pěstovat potom třeba další věci. Budu mít dost místa, případně to nějak propojím, potom to se uvidí, jak mě to bude vycházet. Tak, výborný. A já tady zasadím další ty jahody, které jsem si nakoupil a já mám jich ještě 9. A ještě, tak. Tak, mělo by to vycházet, jestli umím počítat. Jop. Výborný, tak to bychom měli. Takže teďka už jsem si udělal nějaký, mám aj nějaký jahody. Takže to jenom pozalívám. A jo, budu muset počkat, no, 8 dní, než to vyroste. Což nějakou dobu zabere. Ale nemělo by to být zas tak hrozný. Zajímalo by mě, proč jsem to posunul tak blbě, že já to mám celkově posunutý takový jakoby doleva od baráku, ale tak... Alespoň tak bude třeba prostor na něco jiného. Co ještě by mohli craftit, co by se nám mohlo hodit? Já furt nemám tu furnace. To by se mě mohlo hodit, že? A ty odstřikovače jsem chtěl. A já to potřebuju dokonce železo a to taky nemám. Jeee. Nic to nevadí, to je v pohodě. Můžu dělat hliněnou cestu, Mně se líbí spíš ta dřevěná, taková víc výraznější. Co je tohle? Torčka. Torčka? Wait a second. To se nám bude hodit do těch rolů. Jak kam tě hodíme, tak já tě... Škoda, to bych fakt chtěl narvat sem, ale... moment. Dá se to, ale já budu muset obcházet. Tak zatím necháme tak. A případně proto vím, jestli potom něco jiného, nějaký jiný místo. Tak, cestu máme ještě nějakou, tu si teda schovám, případně pro další věci. Tak. Půjdu si doplnit korev a mrko se ještě na to náměstí. Sice teďka už tam asi nic nebude. Ale chci se podívat, co bude pokračovat dál. A je 10 ráno, téměř 11, takže bych mohl skočit do dolů. Se na další materiály, případně nějaký ty...
Jaký ty artefakty, které buď to vložím vlastně do toho muzea, nebo je prodám, že jo? A máme tu nějaký quest, tak co tu máme? 25 copper ore? To není zrovna málo. Jubacha ho nechce jenom jakoby prověřit, jako tak to by šlo, to by se mohli stíhnout. Jak dlouho to máme? Jak dlouho na to máme? Bude zase vadný. Dobrá. Takže jde jenom o to, aby Clint je tak nějak prozkoumal. To je v pohodě, to bychom mohli stínout. A mám na to celý dva dny, takže jo. A myslím, že to vydám hnedka, protože den se mě krátí a tady se už nic dělá. Já se ještě spojím na to nástěnku. Hali. A nemá pro tebe žádný dárek, ani ti asi nic kupat nebudu. Ty stejně ani nejsi volná, co? Je volná. Ne, Gamelzy, ne. Stejně. Čemu jí budeš dávat dárek? A měl bych. Čím víc lidí jsou do... Ne! Nemá první dárek. Ale ta farma už tak nějak vypadá, je to super, měl by se mi, jak to tady furt se potom rozšířuje dál. Tak, tohle se mi bude hodit, krumpáč, to je tak celý, že jo. Myslím, nepotřebuji tu trošku, co si chtěl zkusit udělat. A tohle a tohle. A jedna torčka, prosím. Tak, výborný. Dá se to jak přesouvat? Nedá, škoda. Ono se to vlastně jak dalo, myslím. Jo, dá se to. Tak, meč máme, krumpáč máme, torčku máme a já myslím, že nic víc potřebovat nebudu. Můžu vzít sekiru jenom tak pro jistotu, ale stejně tak mě bude zabírat místo, ale i tak tohle by mělo být v pohodě. Tak a vydáme se rovnou do těch dolů. Počkat, ještě jedna taková věcička. Já už jsem si... nedělej to. Jako mám pro ňu kytku. A to je pro Abigail, to není pro ňu. Co je zle? Jo, jasně, já se znovu... Jejmarja, to je na jedno úkolu. Chci jít do dolu, tam chci na nějaký orečka. Potom mám tady ten geod, který potřebuji rozlousknout, aby to něco... Ježišmarja, tak to nevadí, já teďka potřebuji jít do dolu, protože ten quest je teďka časově omezený. A... Ale on tam píše, že to mám jenom jakoby nabrat, že jo? A já teda sice nějaký orečka už mám jakoby doma, ale to se asi nepočítá. Dobrá, tak si skočíme od té kejvky, já tam to zkusím nabrat nějaký orečka ještě. A pak mu je doníst. Tak to bylo, můžu projít tu dima? Nemůžu, já musím spodem. Já musím spodem, to je v pohodě. Co tady, tento ten furt? Ten zase tady kouká do vody, budu co tam dělá, jestli tam náhodou, no to je jedno. Tak a budem potřebovat kolik, že to kopče do 25, že? Jop. Dobrá, tak se sem počkat, já jsem mohl sjet rovnou, že do toho pátého patra. Chci tam sjet? Chci tam vůbec sjet? Ale bude to rychlejší, mnohem rychlejší. Tak, máme připravený meč. Tak pojď. Neprojdeš, co? Já taky ne. Sakra! Můžu se nějak jako efektivně bránit, nebo to jenom tak jako, jak to dělám, že prostě hodí ten meč a musí ho jako vydržet. Tak.
Ale, to je zase tady ten hajzl. Ty pak budeš drát, že zas? Ty vole, a on mi dává dost celkem. Ty vole. No zdrej, vole. Teďka jo, že? Máš strach. Hovado. Se mě tě z tebe nic nepadá, mě sere. Kdyby aspoň z tebe něco padalo. Ne! Výborný, to bychom měli. No hlavně to zatím vypadá, že tady jsem na slimech a ne... Ach jo. Ale, další chodba. Další vstup. Tak pojď, tebe tady ještě zabiju. Pojď, neboj se ničeho. Toho jsem zabít nechtěl, ale okej, okay, tenhle jsou části plánu určitě. Co je? Ale! Tak tady to je. A tak to se získá až po takové době. Já vím, že to tam scháněl nějaké brz questů. Ale já se nevím, kde to sehnat. A ono vypadá to, že to padá z toho, z těch slimů. To je cajk, jako to teďka, ale už se mi nehodit nebude, protože ten quest už dávno proběhl. A já z toho teďka nic mi nebudu. Ale já bych to prodal, no, to by taky šlo. Tak, tady je spousta kamenů, to je vždycky fajn, vždycky fajn. Já to zkusím najít tak nějak na matkově projít, jestli tady náhodou něco nebude. Ale nevypadá to, spíš to vypadá, že to tebe plný šutru. Já bych fakt nejradši využil ty horečka. Ať už na ten quest, nebo potom na nějaký to vylepšování těch zbraní. To se bude hodit. Dobrá, tak tady nic není, tak já se zůjdu dalej. Slezu trošku níž. A ten máme, super. Kolem mě z toho vypadne. Tři. Když se podívám na ten journal, tak jo, já potřebuju za ten určitý čas nazbírat těch 25. Takže nemůžu použít ty, co mám doma. To je špatný ale, protože já už tam mám pár jich doma a 25 tak... Já budu se prozkoumávat tady ty kameny, protože v nich taky bývá občas něco. Jo, teď o tom mluvím. Případně kameny potom budu vyhazovat, takže... Jo, výborný. Tamhle je nějaký artefakt, se koukám. Tak tebe taky rozbiju. Kdo ví, co po tebou může být? Nic, super. Tak, rozbijeme takhle ty kameny. Ještě je výborný. Ne. A, můžu mu uhnout, výborný. On jak se bude připravovat skákat, tak já prostě můžu odběhnout. Kameny si nechal stavbu, ale to je taky pravda, vlastně já ty potom budu potřebovat vylepšovat tu storulu. Pardon. A vůbec tady ty věci. A ty potřebuji taky hodně surovin. Takže by se to mohlo hodit, to je pravda. No tak asi jo, každopádně jestli tady najdu něco vzácnějšího, tak pravděpodobně asi je budu muset vyhodit, protože nic jo tady. Leda by vyhodil ty slimy, protože ty taky furt nevím na co jsou. Jestli budu potom moc jenom prodát nebo tak. Ale ne, mi už dochází energie. No tak to už nemá cenu, to už nemá vůbec cenu. Tenhle den, kolik jsem jim získal? 6 a jich potřebuji 25. A zdá se, že bojování mě energie neubírá, to je super. Tamhle ještě kopčer. Já zábo tam potřebuji prokopat, ale. 9. Ne, špatně, je. Ale. Jo, to ten bug mít, jasný. Už jak obejít, abych tady zbytečně do toho nekopal. A ten energie mě stejně na to nevíde.
Ne, to asi neobejdu, já se budu muset vrátit. Je, to mě sere. Já mám jenom to, já mám jenom 6. Není, to se nedá nic dělat, já teda budu muset se vrátit, protože... Že bych to ještě zkusil. A jedno kopnutí se bere kolik, 2, že? A já se tam k němu budu muset prokopnout. Což ale znamená, že když... No, mhm. Počkej. Ne, ještě ne. Tak. Už má rakol, to vydržíš. A tohle mě nevyjde, tohle mě nevyjde. Ne, jo, výborný. Tak tohle jsem ještě získal. No, tady několik stupů dolů, do dalšího patra. Ale furt už teďka nemám energii, takže já se budu muset vrátit. A vzhledem k tomu, že jsem vyčerpal veškerou energii, tak tam budu muset dojít takhle pomalu. To budu rád, když tam do 12 budu, no. Ale získal jsem spoustu dobrých materiálů, získal jsem dokonce 2 ty geody. Jeden artefakt, to je ten bug meat, který asi prodám. A ten green, tohle si ještě nechám. Případně já si nechám ještě i tohle z toho. A jo, takhle. Ty slimy jsou na oilmaker a... Jasný. Počkej, k čemu je slime inkubátor? Čemu je to? K čemu je slime inkubátor? Jako budu si tam moc vypěstovat nějakého slima nebo co? By bylo fajn. A ježmarja, chlape. Aspoň trošku se jebej. Já vím, že seš těžce unaven. Ale máš téměř 12 v noci. Respektive bude půlnoc. It's getting late. To je další věc, mě by zajímalo, co se stane, to už jsme zjistili samozřejmě, co se stane, když si vyčerpám energii. Ale co se stane, pokud budu venku po nějaké hodině, třeba až do rána, že by byl. Jestli by se taky něco stalo. Nebo prostě někde upad a usnul. To je taky možný, no. Je, tak onem, chlape, šup. Jenom unavenej, ale to zvládneš, pojď. Myslím, že už jenom kousek. Jahoutky politý, tak počkat, já tam ještě narvu tohle z toho. A budu potřebovat taky ještě to maso. Já si to zatím nechám, ale tohle... Krystal, já si tam nějaké dávám, myslím, takže tenhle budu moct asi prodat. To tam hodím, kašlu na to. A tohle si tam zatím nechám všechno. Zajímavý materiál, určitě se bude hodit. Ne! Co děláš? Ježmará, on usnul! Přímo v chodbě! Přímo ve dveřách, no jsi tam sedlo, nazar, hotové, pár metrů od postele. Tak, dostal jsem. Za farming. Jsem dostal, za brambory jsem dostal téměř 2000 goldů. No téměř, chybí mě k tomu nějaká stovka, něco. A tady za ten materiál, za ten artefakt jsem dostal 25. Celkově nic moc. Ale už se někam dostávám, furt se to zvyšuje, takže to je fajn. A já zádně jsem se dostal do postele. OK. Dobrá. Jenže já tam budu muset jít znova, co? Co je tohle? Jasně. Já tam budu muset jít znova, protože...
Ty můžeš mít farmu na slimy. Tak to ne. To kecáš. Tak to je hodně luxus. Dobrá. To je super tohle co vědět. Já budu rád, když budu mít vůbec tu farmu a ty zvířata. Tak, co budem potřebovat dál teda? Já budu potřebovat teďko pokračovat dál v tom questu. Mám na to celý tenhle den, takže já zaliju jahody a budu se muset znovu vydat do těch dolů. A dostal jsem zase e-mail, tak co tentokrát. Jo, takhle. Počka, tak to ne. Vy jste říkali, že... Jo, jasně, vy jste říkali, že je má zasadit na jaře, ale to bylo jaro, když jsem mi zasazoval, že jo? Mně už je jakoby léto. Já doufám, že teďka nepochcípou. Já... A ježišmarja! Do prdele! No, tak to se mi tentokrát hodně povedlo. Jo, super. No, tak já jasný, ale říkám, já nejdřív budu potřebovat tu farmu na ty zvířata, až potom budu řešit nějakou farmu na slimy. Ale jsem totálně vyčerpán, takže já se do těch důlej nedostanu. Takže tentokrát ho ten quest nesplním. Ježmarja, já se to posrál. Neborče. Tohle nedělej. Ježmarja. To je tak v prdeli. Kalendář, to ve městě, že jo? Tam ta nástěnka, myslíš? Dobrý, roste to, v pohodě. Ty vole, rychle to zalí, on na ferku usnul přímo na farmě, přímo mezi těma jahodama. Moment, dám si zalejt. Já se teďka jenom prožil dva dny jenom kvůli tomu, že Boris byl unavený. Já jsem nečekal to, že když se vyčerpá, takže potom ráno bude úplně bez energie. Ne, není léto, aha, počkej, tak to vydrž. Máma mi poslala cookiesy. V dopise, aha. Jo, jasně, já se tam ještě tak skočím. Co ještě? Jaja team member, a medical team must dispose to bring you home safety. Ježišmarja, ty vole! Já jsem to tak posral! Já se to tak, ale šíleně posrol. Tak co, si to shrnem. Byl jsem dole, kde jsem se totálně vyčerpal. Nestihl jsem quest, který jsem měl zadaný a nenabral se 25 kopčer over. Nyní mě píšou, mimochodem během to, co jsem měl za lídy a hody, tak jsem v nich usnul a teďka mi píše jaja, kde mě účtuje 202 goldů za to, že mě dotáhli dom. Ospalí. Ty vole, tak to je mega fail. Wow. Výborný gamelzy. Dobrá, já se mrknu. Já se tady mrknu do toho města. Tohle, ty vole, to je mega fail. Do prdele.
No nic, já teďka nic nemůžu dělat, já mám sotva polovinu energie. Jo, spring, jasný. Tak to je v pohodě, tak to je v pohodě, to by měl virus v teorii. Shane má, bude mi narozeniny v sobotu. Nevím, jestli můžeme něco kupovat. A 4 slimy mám zabít. A tak tohle bych mohl přijmout a to bych mohl se tady zvládnout. Zase 2 dny, ne? Jo. 4 slimy. To je v pohodě, tam já tam vlítnu a vyklím je. Co mi tohle dá? Healthy? Jo, energii. To je nikdo není. No a ono je ráno, no tak jako, no to je jasný, nikdo nebude po ránu. Vy otevíráte v kolik? V 9, ne? Jo. Tak já si chvilku počkám, já potřebuji koupit další brambory nebo něco takového. Jak to mohl zasadit. Mezitím si teda budu šetřit něco málo na vlastně další věci. Potom na tu výstavbu toho baráku a tak. Takže to taky sežere hodně peněz. Co ty chceš? On prostě jde a narazí do mě, tak jsi normální. What do you want? Go away! You know what? Fuck you, vole. Fuck you, to je čuráček. Já a teď stojím a on jde a narazí do mě. No vidíš to? Abigail. Já jsem mě úplně zapomněl. Dobrá, dobrá, tak to se vrátím. To se vrátím a jdu si pro dárek. Tak to dík moc. Na to jsem úplně zapomněl, že on je další týden už. Tak, skočíme si pro kytku. Kterou tady pro ní má připravenou. Já doufám, že jsem po cestě nepotkal žádnou jinou kytku, protože jsem musel tak daleko běhat. A mimochodem se na to podívám teďka. Jak to, že furt u ní nemám srdíčko? Že u toho ulevy se už mám a tomu jsem dal akorát dárek na narozeniny. A Abigail, teďka už jsem dal dohromady 4 dárky, jo, dobře, to možná přáním. Nějaký 3 jsem jí dal. A ono furt nic. Furt jakoby neměl zájem. To je zajímavý. Až podezřelý. Že ona je na holky. Co pak se děje? Já jsem chtěl jenom navštívit Abigail. A on mě něco psal, že má nějaký... Cože to měl? Hnojiva nebo něco takového? Morris. To je hajzl. Ne, ne. To se nestalo. On právě nabídl lidem, co byli to obchudku, 50% z tiketu. Jakoby 50% dolů z normální platby. A oni to vzali a prostě odešli do Jaja Martu. Ty vole, tak to ne. Kámo, jsi v pohodě? Jo, vypadá to, že jo. Dobrá, nic, já musím nakoupit. A já budu si takový potatoes. Nebo si koupím něco jiného. Yes.
Ne, cukr si můžu koupit, to asi nezasadím. Ale můžu si zasadit jabloň. Zajímavý, ale stojí to strašně moc, takže to nic. Nakoupím zase nějaký ty brambory. To je jasná volba. Prostě z těch mám docela dost. No, to by stačilo, zase nebudu utrácet. Jakoby. Jsou docela vydělečný, no, to jsem chtěl říct. Zdravím, kde je Abigail? Jenom tak mezi náma. Abigail! Tady seš. Čau, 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 pojď sem. OK, tak to nepobírám. Ona by měla mít u mě srdíčko. Nebo já bych u ní měl mít srdíčko. Proč to? Nejsi v dobré náladě, no dobrá no, ale dal jsem ti kytku, když jsme u toho a dávám ti už celý týden. Kauflover? Počkat, co ti mi, jako myslíš, počkej, vydrž. Jo, tohle zmyslel. Tak to poskočíme příště, já teda nevím. A jak dlouho rostou? Ty rostou 12 dní, no, oproti bramborám. To se řekl pozdě, to je škoda, ale tak to nemá. Ale nějaký výpadek. A ty kady, co se stalo se streamem, možná to na chvilku vypadlo. Jo, vypadá to, že jo. Menší problémy. Ale vypadá to, že už to valí. Jo, dobrá, no. Dobrý, zase, že to jako plus se zpátky. Nevím, co se stalo. Nějaká, na chvilku vypadl stream. Nic dobrá, já tam zase jim ty brambory. Aha. Takže tohle potřebovat. Tak, výborně, tady to prohrábneme a ještě to tady takhle udělám. Tak. Jeden mě nevyšel, tak ti dáme sem. Budeš taková osomělej. Osmělá bramburka. Tak doplním vodu. A já mám teda tady ten quest na ty slimy, co znamená, že já tam budu muset zajít, nevím jestli dneska tenhle jakoby den, protože mám 76 energie. A vypadá to, že tam teda zapůjdu asi to, až ten další. A zvládnu sad vyzabíjet ty 4 slimy, s plnou energií by to mělo jít v pohodě. Tak, výborný. To bychom měli, já si ty sušenky uložím, protože teďka jezd nebudu. Ale já bych si vzal do těch dolů, aby si potom mohl doplnit energii, nebo tak. To by mohlo. Tak, to je super. Co ty psíku, co ty tady furt děláš? Máme přes den venku a... Já vím, že tady můžu vařit, ale nevím jak. Co je ten problém? Scháň, já tady zkusím chytit nějakou rybu, když jsme u toho. Já tady mám nějakou vodu, já tady mám nějaký jezírko, ve kterém jsou rybě vyrendě. To jsem si nechtěl. A to jako, já nevím, jak to můžu vařit totiž. Já jsem to ještě neskoušel, že jo. Ale, to jsem se ani nechtěl. Já chci rybu. To asi prodám pod tohle s tou.
To napětí mě zabíjí. Aha, tak tady... Ale, tohle se bude hodit. Tady asi rybu nenajdu, co? A tak měl by to být ryby, ale myslím, že jste nějakou rybu už vylovil. Zkusíme ještě jednou, naposled, případně slzu dolů. Já už nemám energii, vůbec žádnou. Pozdě. Tak tady zdá se, že nic nevylovím. A ty rybišiny už mám pryč, co? A jo, takhle! Já musím vylepšit farmu. A potom dostanu i kuchyňku. No tak to je mi teďka na nic, protože já stejně nemám žádný peníze na to, abych to vylepšoval. Materiály. Tohle si hodí, tohle si nechám, tohle je dobrý. Jo, jakolo. Sice tu korporaci nemám rád, co tady se rozšiřuje v této městě hlavně. Ale... doplní mě to energii a healthy, co se bude hodit. No a já už asi nic nepodniknu, všechno zalitý je, mám 29 energie. Takže já jediné, co teďka udělám je, že si nachystám na zítra. Takže budu pořád meč, pickaxe, případně sekiru, torčku, kolu si vemu na doplnění energie a já myslím, že to bude stačit. Tak, jdu se vychrápat. Yep. Zabrýval jsem nic nedostal, to je mi jasný. Ještě za rozbitý. Tak, zaliju teda ještě samozřejmě zeleninu. Jahody už vypadají velice dobře. Jsem rád, že to pěkně roste. Tak to tady pozalívám všechno a lítnu rovno do těch dolů a budu tam asi celý den. Abych vyzabíjal všechny ty slimy a dostal za to 10 000 goldů a 450 dřeva, aha. No, vzhledem k tomu, že se teďka... vzhledem k tomu, že teďka jsem vydělal něco málo přes 2, tak budu rád, když se dostanu na nějakých 5. A... uvidíme, no, já si budu ještě potřebovat postavit tu stodolu a ty zvířata, který taky teďka nevím, kolik to stojí. Nebo jestli je to součástí toho vylepšení. Když má to žere energie. Já nakonec budu rád, když to celý oběhám a něco mi vyzbíde. Tak já to doplním na další den. Vlítnu zpátky, schovám to do bedny. Ne, to jsem nechtěl, tak. Já jdu do těch dolů. Musím pozabíjet. Já teďka si budu zaměřovat pouze na ty slimy. Případně na ty orečka, který vyloženě uvidím. A abych to měl jistý. Ale co pak to máme? Ha. Co to dělá tady? Já břu místo! Tak ale v rychlosti. Já vím, že já to za nic nedostanu, ale když už mám tu cestu. Stodola stojí 4000 goldů. Plus 300 dřeva a 100 stonů. Jo, takhle. Takže na vylepšení samotného domu budu potřebovat ještě jakoby... Jo, jak takhle, nesokoce. Ježmarja, ono to je všechno roste. Nic, to si nechám, no, protože já teďka nemám čas všechno brát. A prodávat to. By to mohl být vrchní sběrač. Wow, tady to roste. Teďka se musím zaměřit na quest. Abych měl jistotu, že ho splním, takže jo.
A já, jak jsem řekl, já se budu zaměřovat hlavně na ty slimy. Takže tady to jenom prokopnu, abych našel cestu dál. Někde bude tady určitě. Já nepotřebuji vyčerpat žádnou energii teda na druhou stranu. Jo, tady je výborný. Ale, artefakt. A je tady slime nějaký? Potřeboval bych slima. Jo, tady je, výborný. To je další artefakt. Au. Tak, tady máme tu lítací potvoru. A už zase nemám místo na orečko. Vyhodit. To spíš budu potřebovat kopče než... výborný. Tak, to je to tam něco je? Co to je? Tam nějaký barel? Nějaká bedna? A to se chci podívat. To vypadá zajímavě. Počkat. Potřebuji... Já to musím držet, abych to si... Můžu to jako otevřít, nebo rozbít, nebo... Stony? A co tady? Něco jsem vzal. Nevím co. Jo, to je bylo dřevo, tak to je potřebuju. Tak, zde si vemu další. Tady máme další artefakt, který už se nikam nevejde, takže já tady sím ty strawberries. Jo, byli dobrý? Super, to jsem rád. Ještě jsi říkal, chvilku mě napadlo, jestli náhodou to nebyl nějaký špatný, jestli to nejsou takový ty... Co se je, jíst nemaj. OK, ale tady nevidím vstup do další, je do dalšího patra. Znamátkově hledat, já zkusím se zabít tady toho brouka, no občas se to ukáže, když je zabijete. Jakou důvodu? Já vím, že mám plný inf. Ne, dobře, tak nic. Víš, že se tady potom dá i rozšířit třeba ten inventář, to by se taky hodilo, protože tady tohle je strašně málo. A já jsem rád teda, že to. Že vůbec něco unesu. Nic. Kameny. A tady, výborný. Kolik už mám? Dva, ne? Jeno? Já potřebuji další. Tak to ne, teď celou dobu, tady furt byly sami slimeové, a teďkom... To je ostružiny. Ha. Výborný, mám prsten. Prej to vydává světlo. Jo, vydává to světlo, luxus. Hodně dobrý. Tak, teď to rozbiju, to zase ještě mám ten kopčer. Ale říkám, já bych spíš potřeboval ty slimy, protože... Je, tady zase geod. Tak vypijeme aj tady tohle z toho. A vypadá to, že to teda asi nezvládnu, že ho ten quest nesplním. To je blbý, no, že je to takhle na matko. Jo, tady mám další to. Ale získal jsem spoustu kopčů. To je výborný. Nejdřív jdu sem kvůli questu, abych nabral co nejvíc kopčů a nenajdu tady téměř nic. A pak tady vlezu do dungeonu, kde mám zabít slimy, kterých tady bylo taky spoustu. A teďka jsem tady našel teprve druhýho. A jsem v pátým už levelu. Říkám, já se ani snažím zaměřovat, ale... Ježimaria, a tady nic není. Pane slime, nejste tady náhodou někde? Dochází mi energie zas a já nepotřebuji být zase vyčerpaný.
Kamínky, všude kamínky jenom. Já potřebuju vstup do další. Jo, výborný. Slimy, dva, aspoň, minimálně. A nic, ty vole, to si děláš, jo, tam je jeden. Jo, výborný, co jsi říkal, že nemám místo, ale v pohodě. Pojď. Tak, a ještě poslední, že? Špatně. Ještě poslední musím najít. Tak to budu muset to, já budu muset ještě najít další vstup. A zabít posledního. To půjde. To zvládnu. Mám sice málo energie, ale to půjde. Rozhodně, že jo. Výborný. Tak pojď, kámo. Tak, quest mám splněný. Kolik se za to dostal? Jo, nedostal jsem nic. Budu muset vstoupit do Adventure Guild. Jo, kolik mě zbylo? Moc ne, co? Tak aspoň něco. Tak, tady se probiju. A energii už si nechám, protože jo, nechci tady zase někde upadnout, aby mě tahli doma za 200 goldů. Leave the mine, já to můžu přijmout takhle, super. Super. A podíváme se do té guildy, oni tam bez tak budou mít zase otevřeno určitou dobu. Ne? Tak v pohodě. Gil? Ty seš kdo? Jo, čeká, půjdu. Už se tam... Jestli mě teďka tady neoberou, tak jako, já myslím, že budu v pohodě. Osumna? To je moment. Master Edition Gual, Zepto Kivalej, save. Aha. To má 125 pater. A má zabít 1000 slimů, to je super. Co ty máš pěkný, jo? Nic. Chápu. Kolik mám energie, ještě dobrý. Mám prej the most a slime a strong elemental balance to blablabla. Jo, já musím ještě mluvit s tím, s Wizardem. To je v pohodě, tam pak dojdu. Ale hlavně si tohle všechno musím uložit, protože mám dost zajímavých věcíček. Tak, dojdeme domů. Máme 23 kopčurů. Nějaký artefakty. Jo, je to fajn, je to určitě fajn, jako vyplatil se jí do toho dolu, no. Stejně tak jsem chtěl i ten quest. Což je super. Zalitý to je. Tak, co prodám? Tohle už se tam dával 100%, takže tohle prodám. Tohle prodám. Tohle si nechám. Tohle fakt nevím, jestli jsem tam dával, a já myslím, že jo. Já se pak podívám do tomu zále, každopádně to mám dvakrát, takže jdem tam. Ježi, já se chtěl hodit jenom, no to je jedno. A já myslím, že jsem to taky dával, případně to tam donesu znovu. Tak, tohle si asi uložíme, stony, tohle sto. Jo, máme to celkem dost. Máme ta za úkol ještě navštívit Wizarda. Já na to mám jeden den. To mám jako stihnout ještě dneska. To ne, jak to mám stíhat? Já zkusím ještě skočit. Já vím, že už je téměř noc, ale já tam musím, nebo téměř je večír, no. Ale nerad bych něco zase propas, už jenom z toho důvodu, že to mám zase časově omezený.
Oni mám prsten, který svítí, a to je cool. A to je moc cool. Tak, to jdeme do té věžičky. Já fakt nevím, ale co z toho Abigail. Ona mě úplně kašle. Nejdřív dám vám dárky, tady u stolku, budu až kam. A dokonec ani srdíčko. Tak, jsem tady, kámo, co jsi mi chtěl? Co jsi mi dal? Vy mám vám něco dál, já jsem si to chtěl přečíst. Zvedka odklik. A jinak doufám, že já to asi už budu asi končit, ale doufám, že stream měl v pohodě až teďka, protože mě to chcete nějak odzobrat, jo, výborný. Jo, dobrý, už to vidím, on mi dal 100 goldy, nějaký goldy, super. Tady můžu po cestě ještě pozbírat něco z těch keřů. A výborný. Nic nevidím. Moc stromů. Tak, výborný. To se prodá, to se ti prodá. To se zrašila ty prachy, to je růza. A bez toho, pokud to bude vydělávat, tak se nikam nepohnu, že jo. Tak, výborný, tohle hodíme do té bedny. A super, takže se jdem vyspat, tamhle mi prohří ten táborák, to je super. Já už se ani nebudu dělat na to počasí, kaču na to. Jop. Tak, za celý den se si vydělal, ale jo, celkem dost. Nebylo to málo. Moment, za ty fruity nedostanu. Ježimaria, tak proč se to dáze, ale jsem mohl sníst. Nic, já už to tady ukončím. Takže já děkuju všem, co jste sem dneska přišli, nebylo vás tady zase tolik. Včera vás nebo víc, sakra, ale okej. Takže i tak děkuju, že jste sem přišli všem, co jste tady byli. Zítra pravděpodobně budu pokračovat, nejsou si jistě teda, jestli zase bude live stream. To uvidíme zítra, samozřejmě já se všechno oznámím, případně. Takže jo, takže já vám děkuju, že jste tady byli a vlastně u dalšího livestreamu, případně videa, čau!